Když se to teda vystřihneme, jo? A všichni jste prohráli už jenom tím, že chodíte na ekonomku, jo? Jako když to vezmu hodně od podlahy. Protože co je ta úvaha, proč tady vlastně jste, jo? Co čekáte, že vám ta škola dá? Jako k čemu je dneska vzdělávání tady tím způsobem? Vy se nedokážete naučit to sami to, co potřebujete z internetu? Tohle to je stejně jenom instituce, která zaměstnává hlavně učitele a to je její primární jako smysl existence, jo? Vy jste tady jenom odpad, který prochází okolo a na kterým si vydělávají ty peníze. Kolik tady stojí semestr, když nedáváte ty povinných 6 na bakalář? Zkoumali jste to nějakých 80 tisíc nebo kolik? Dostáváte za to tu hodnotu? Jako dějou se ty věci tak, aby vás něco zůstalo? Jakou hodnotu má ten titul? Co když vystudujete 95% školy? Budete dostávat 95% peněz, který dostávají ty lidi s tím titulem? A nebo budete dostávat pořád jako nula? Takže je to celý o tom titulu, takže studujete kvůli těm písmenkám, to je jako nějaká efektivita, s tím chcete dělat startup, jako come on.